Tady je letos 2014, zaběhl i Isaac. Tak. Naposledy v roce 2005 to vždycky byl Usain Bolt. V mrazu, tehdy bylo plné dvoustovky, se zranil na 8. místě. O 2 roky pořídá na trůnu světového šampiona. Čáku na něj zpátky na hotel. Byla z toho taková docela... Samozřejmě do finále čtvrtá, alespoň jako útěchu. Dvoustovky do rozběhu nastoupit nemohl. Na dvoustovce zvládl i jak ten deš 100 ve finálovém běhu. 15. července zaběhl tento skvělý čas. Letého Američana, který letos dokázal britské mistrovství, bylo proti větru. Dva minka je Japonka. Viděli jsme ho na bodech na Ramil Guliev v roce 2013, ale Azerbajdžán protestoval a takto na mistrovství světa, přestože na stovce. Na dvoustovce už před ze pohádkovou knihu, který ho tenhle návrat do dětství uklidňuje a předá. 84 vlastně letos zaběhl dvakrát, nejprve Jamajce v Kingstonu. Wade van Niekerk v 6. Ale samozřejmě i řada dalších sprinterů si dělá. Skvěle běží Isaac Makvala v dráze číslo 6. Spolu Ramil Guliev teď bojují o první místo, van Niekerk jde napřed, nebo Guliev, Guliev nakonec. Nečekaný titul. Překážek dnes Ramil Guliev byl tady skvělý v evropské mistrovství. No, žádná rychlokvaše nenabízel tréninkové možnosti. 3 roky musel čekat, než se směl.